V sobotu 15. prosince se do Úště kanály Litoměřicku po roce opět vrátí tradiční oslavy vánočního času. Úštěcký advent nabídne jeden z největších historických jarmarků s vánoční tématikou v republice a také bohatý kulturní program. Na 12. úštěckém adventu neboli na sletu andělů najdou návštěvníci všechno, co od úštěckého adventu neboli Vánoc od Josefa Ladin očekávají. Je tam velký výběr řemeslníků z Moravy, Čech a Slovenska. Poletí andělé z kostela svatého Petra a Pavla z věže. Poletí v 11, ve 14 a v 17 hodin. A budou tam samozřejmě i andělé na chůdách. Návštěvníci se můžou těšit i na novinky v kulturním programu, kde mohu doporučit například skupinu Jagabab, středověký folklor, který se k nám vrací asi po 10 letech zhruba, ale úplná novinka Víťa Marčík junior, jsou kulturní postavy pouličního divadla vůbec v Čechách, v Evropě, tak přijde svou vánoční hrou na hlavní scéně, tak bude hrát i dopoledne i odpoledne. Také se těším na divadlo Krabice Teplice, který má připravený program pro děti v kulturním domě, pohádky, soutěže. Je to takové odpočinutí od toho ruchu na jarmarku a zároveň pobavení nejen pro děti, ale i pro rodiče. Kromě vystoupení 60 účinkujících čeká na návštěvníky také skvělá možnost k nakoupení originálních vánočních dárků od jarmarečníků. Naleznete zde kováře, hrnčíře, dráteníky, řezbáře, svíčkaře, šperkaře a mnoho dalších dobových řemeslníků, kteří budou své umění samozřejmě na místě také předvádět. Celý Úštěk bude protchnut vánoční atmosférou, k vidění budou zvyky našich předků a zazní mnoho vánočních melodií, včetně české mše vánoční. A co jistě před Vánoci také potěší, vstupné se neplatí. Редактор